Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vypnout roaming na vašem iPhoneu, pokud například jedete do zahraničí. Takže jako první věc na našem iPhoneu přejdeme do nastavení, v nastavení následně přejdeme do položky mobilní síť a v detailu stránky mobilní data přejdeme do položky volby dat. V detailu stránky volby dat už nyní můžete vidět datový roaming, takže tento roaming byste měli mít v tuto chvilku nejspíš zapnutý, takže tuto položku přepneme ze zapnuto na vypnuto. Tímto je vše hotovo a nyní, když přejdeme zpět v levém horním rohu, už můžete u položky volby dat vidět, že roaming je aktuálně vypnutý. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále jak se co dělá.